OK, já tě vítám u dnešního dalšího videa. Dneska jsem v kasinu Apollo Games, kde si zahrajeme hru Rich Kittens. Tento automat má 81 výherných linií. Je tu symbol Wild, který nám násobí výhru v linii dvěma a nahrazuje nám každý symbol. A nejlepšími symboly jsou diamanty, tenhle myšák agent, pak pes mafián. Dále tu máme symboly jako například v kartách, takže srdce, piky, žaludy nebo javorový listy. A kosočtverce nebo káry, říkejte si tomu jak chcete, a nejhoršími symboly jsou tlapky. Já to nebudu dál okecávat, navýším tady sázku na 20 korun, zapnu si zvuk a jdeme rovnou na to. Tak máme tu další automat s 81 výherními líny. OK, tak to je slušný začátek. Super, hnedka takhle na první točku, tady máme 340 korun, 17x, paráda. Pěkné, máme tu tlapky za 40 korun. A srdíčka. Tady na druhém válci bys teďka hodil pes. Co? Bohužel nepad, nevadí. 80 korun, pěkné. OK. To zatím to padá hodně dobře. Ráda, doufám, že v takovémhle duchu to bude pokračovat i nadále. Tak zatímco točka, tak to výhra. Takže pecka. Super. Pojď tady myšáka. Škoda, nevadí. No, abych to teda dořekl. Tak, další automat s 81 výhernými líny. OK. Takže klidně můžete napsat do komentáře třeba kolik líní je u vás ideální, jestli máte rádi třeba 5 těch klasických, že jo? Nebo 81, 256. Docela by mě to zajímalo, jaký automaty máte nejraději. OK, máme tady takhle dvakrát za full line, wow, 2,5 tisíce korun. Big win, tohle je přes 100x, přes 125x. No tak pojď, po těch proherních videích mi tohle dělá neskutečnou radost. Wow. Pecka, máme tu skoro 4000. Tak já takhle navýším na 30 korun. No tak to je krásné, to je krásné. Já doufám, že ta hudba moc neřve. Kdyby jo, tak se za to omlouvám. Tak. Tak to je pecka, máme tu další hit. Wow. 330 korun, doufám, že to není všechno, není. Krása, máme tu ještě srdce a piky. Ty krása, no tak tohle mi neděje, už jsem normálně skoro tady chytnul infarkt normálně z tohle screenu. 4250 korun, wow. Tak tomu se mi nechce věřit normálně, tyjo. Hodně pěkné, hodně pěkné. Tak samozřejmě tady ještě trošku to roztočíme, že jo? Nebudeme troškařit. Ať to video taky má nějaký ty minuty navíc. Tak pojď, ještě nějaký takový pěkný hit nám hoď. Za 30 korun by to bylo ještě o něco hezčí. Tak, veliká škoda, tady diamantu jednoho. Něco? Bohužel nic. Tak za těch 30 korun se tomu zatím moc nechce. Popravdě se ani teda nedivím, když nám to hodilo takovou raketu za tu 20. Škoda. Každopádně pokud byste měli návrhy na nějaký další automaty, třeba nějaký vaše oblíbený nebo který byste chtěli ode mě vidět, tak určitě napište do komentáře, rád se na to podívám a pokud ten automat bude vyhovovat i mě, tak ho určitě natočím, nemám s tím absolutně problém. No za těch 30 korun nám zatím nepadla ani točka, ty vola. Což se mi moc nelíbí. Už jsme jako byli trh mínusu. Takže nevím co s tím, no. Nechám to asi třeba na 2,5 tisíc.
úplně zas nechci to sjet všechno samozřejmě, rád bych se z toho něco nechal, že jo. Takže dávám deadline 2500. Jelikož a protože to sjíždí zase úplně abnormálně a úplně nechci, no, nechci to všechno prohrát, takže dáme ještě pár otoček, třeba přijde ještě nějaká pěkná výhra. Tak, máme tu srdíčka, dvakrát dokonce, tohle je screen, kdyby něco panout ještě mohlo, takže padlo. Tak, dál už bohužel nic, máme výhru 120 korun 4x, OK, lepší než nic. Tak já tu sázku navýším na 50 korun a dáme posledních 5 toček do 2500. Takže let's go, jdeme na to. Budu točit velice pomalu. Poslední 2 točky. A poslední točka. Let's go. Bum. Hezky, máme tady lišáky. Ta lišáky, co mluvím, máme tady. A tady myšáky a psy. Pěkné, tak ta točka za 50 korun se vyplatila, máme tu 500 korun. 10x. Tak co teď? Mám to ještě zkusit, nebo to nechám bejt? No, nechám to takhle, 3000, nechám to bejt, podle mě už by mi to nedalo. Každopádně 2000 v plusu na tomhle videu, paráda, konečně po těch proherních videích se nám taky trošku poštěstilo a pecka. Takže ukončím to, pokud se ti tohle video líbilo, budu moc rád, pokud tady zanecháš like, dáš odběr na můj kanál, já se na tebe budu těšit u nějakého dalšího videa, zatím se měj a čau.